Čaute lidi, jo. Dneska se zahrajeme geometrii. A já vám ukážu, že jako první hrajeme tento hry. Já vám ukážu, kde jsou všechny coiny. A ukážu vám, kde jsou ty coiny. Už tady máte raketku, jo. Takže tady můžeš jít dolů, první coin. Jdeš takhle. Takhle skočíš a potom zase skočíš. Takhle máš další coin. Třetí je nejtěžší. Tam půjdeš nahoru, tady to je fakt těžká. Kolik teď moje coiny. Je fakt těžké moje dostat. Tady je se dostaneš na konci. Takže asi tak. Takže čaute.